Já bych teďka poprosil, jestli mají na sebe navzájem jednotliví panelisté nějaké dotazy, tak teďka je ta příležitost, kdy navzájem se můžete nějakým způsobem doplnit, jestli chcete. Dobře, jestli mohu. Určitě. Jestli mohu, já bych paní doktorku Šteflovou ráda oslovila. Vy jste zmiňovala pandemický plán, což je taková dost, což je teda zásadní dokument v dnešní době. Ale já jsem nenašla jeho aktualizaci. Mohla byste mi, prosím, něco k tomu říct, jak vy to vidíte, kdy proběhla jeho aktualizace u nás v Česku? Například na Slovensku jsem našla, myslím, že byl aktualizován někdy v průběhu léta, ale u nás se domnívám, že nikoli. U nás se na to chystáme. Ano, já jestli k tomu mohu, tak je to pravda, prostě byla použita ta poslední verze a přiznám se, že nevím, také si nebyla, tuším, z toho roku 2015, ale možná ještě dříve. Každopádně se ukázalo, že vlastně ty komponenty tohoto plánu úplně nepasují potom na tu konkrétní situaci, která prostě nastává, kde vždycky je tam nějaká niance, která trošičku jakoby mění tu situaci a musí se to zvažovat trošičku jinak. Víte, že vlastně celým tím největším problémem té první vlny, když u nás de facto, tak jak vy jste tam krásně zmiňujete v těch svých grafech, že to je vlnka, tak přesto se ukázala právě tady ta jakoby nepřipravenost těch zdravotnických zařízení a ta vybavenost vlastně byla tou klíčovou vlastně komponentou, která de facto, jak bych řekla, nabourala i tu důvěru v to, vůbec i to krizové řízení, protože vlastně se očekávalo, že z ministerstva zdravotnictví budou rozváženy všechny ochranné prostředky a právě i ta nemožnost té komunikace vlastně s těmi kraji a jejich úkolování, protože to takto není u nás nastavené ze zákona, tak zkrátka tohle to byl ten hlavní problém. A já právě proto velmi apeluju na to, aby skutečně bylo vypracován nějaký plán, tak jak se říká i v té terminologii WHO, One Risk Preparedness, protože prostě my musíme být připraveni na celý ten mix problémů, které mohou nastat a spíše prostě si být jisti, že vlastně ta rychlá reakce potom může teprve mít nějaký opravdu ten také i ten rychlý dopad teda prostě na to zvládání. Ale není to o tom, že a také často to jsme to slýchávali, jak vlastně je možné, že třeba i ve státních hmotných rezervách nebylo dostatek testů proti koronaviru. No prostě nemohli tam být, protože vlastně nikdo nemohl tušit, že zrovna tento virus přijde. Takže tohle to jsou prostě jenom si jakoby uvědomit, jak to je. Znova se obracím, že vlastně zdravotnická zařízení měly a ty jsou více koordinovány a vytváří si takovéto plány právě pro to zvládání i, jak bych řekla, dalších možných problémů. Takže myslím si, že tady tahle ta nutnost to volání potom, aby skutečně se tady na té národní úrovni co si takového připravilo, ať už aktualizovaného nebo samostatně nového vznikajícího, je opravdu nutnost. Ještě si mohu, pandemický plán, to patří do kompetence hlavní hygieničky, ne? No, ano, to je určitě dokument, který patří do této gesce. To je právě celý ten, trošku i ten závěr, vlastně, který už si dnes odnášíme. Já jsem moc ráda, pan Šrám to vlastně potvrdil, že my bychom měli alespoň tady, když na to hodnocení je stále ještě brzy, tak prostě vůbec ta změna by měla nastat vůbec ve vnímání hygieny, epidemiologie, infekčních onemocnění jako takových vůbec i tou širokou veřejností a jak říkám, my si vlastně najednou uvědomujeme, že ta onemocnění mohou takovýmhle zásadním způsobem vlastně opravdu změnit úplně ten běžný život a chod vůbec toho státu. No a my bychom současně opravdu měli teď toho využít a nakonec se i ten obor hygieny a epidemiologie teď těší jakési politické a
politické a možná i finanční, i odborné důvěře hlavně. A neměli bychom promarnit tady tenhle ten okamžik a vlastně se zamyslet, jak by tenhle ten obor a veřejné zdravotnictví měl být posílen a zkultivován, aby vlastně dokázal odpovídat na nová zadání a i na nějaké prostě případné budoucí krizové situace. Je to vlastně celý ten systém toho moderního public health. Ono to existuje, my jsme už začali vlastně i v rámci takového jednoho se světového projektu se světovou zdravotnickou organizací dělat takový audit vlastně kapacit a také i audit vlastně všech těch segmentů, které pod toto veřejné zdravotnictví patří a právě ta krizová připravenost a tady tohleto řízení krizové je tam vlastně něco, co my nemáme právě příliš jakoby v tom obsažené a to je určitě něco, na co bychom se zaměřit měli. Jinak my jsme skutečně i v rámci třetí lékařské fakulty Státního zdravotního ústavu také tam byla diskuze, zdali právě znovu nevrátit i to zaměření třetí lékařské fakulty tady tímto směrem preventivním, což tak bylo jako kdysi lékařská fakulta hygienická. Bohužel teda tam není ta ochota na straně ani děkana třetí lékařské fakulty, ale na druhou stranu myslím si, že ta profilování se do té prevence a to nejenom do té primární, si myslím, že vlastně dneska něco, co bychom měli dalece více akcentovat a já, jestliže už mám slovo, také to tam zaznělo i v několika těch příspěvcích, že můžeme očekávat, že skutečně ten dopad covidu bude ještě dalece více na ten nárůst chronických neinfekčních onemocnění, to je dneska vlastně celý takový problém, problematický okruh, jak snižovat opravdu ten velký nárůst kardiovaskulárních, onkologických onemocnění, metabolických především a toto je vše, co určitě se nám nějakým způsobem projeví teda v tom nárůstu té úmrtnosti, protože skutečně ta prevence a ta vlastně ta, jak bych řekla, tedy ta péče o tyto pacienty prostě byla snížena, lidé nechodili, buď to, že se báli do zdravotnických zařízení, byla zahájena distanční péče už vlastně v té první vlně, ačkoliv pak vlastně nebyl ani důvod, ale nepodařilo se nám vlastně, jako bych řekla, uživit ta zařízení natolik, aby lidé opravdu využívali, chodili na screeningové programy. Takže tohle to všechno je něco, s čím se budeme opravdu muset potýkat a vlastně víc úplně uvažovat o tom, jak prevenovat jak v té primární, sekundární, terciární oblasti musí být posílena. My máme na tom program Zdraví 2030, který má i přímo jednu implementační, je ten jeden implementační strategický cíl, je na to vlastně zaměřen, tak doufejme, že se nám nějak podaří i s podporou evropských fondů některá třeba typ centra prevence do zdravotnických zařízení, centra onkologická, teda onkologické prevence, které při jednotlivých komplexních onkologických centrech, aby vznikaly. Zkrátka vracet také i lidi po už proběhlém onemocnění, ať už infarktu s diabetem, onkologickým onemocněním zase zpátky vlastně do života právě také i těmi preventivními opatřeními. Tohle je něco, co vlastně je takový nový koncept a doufám, že bude dále rozvíjen. Moc bych si to přála. Jestli bych mohl navázat ještě na doktorku Šteflovou. Máte slovo. Jak jste říkala o tom, že jste se snažila přispět k reprofilizaci třetí lékařské fakulty, tak podobná věc, která by nás měla zajímat, je, že teď se uvažuje o tom, že by se udělal v podstatě ve veřejném zdravotnictví jako úřad novej. A přitom si myslím, že by bylo možné se vrátit k původnímu modelu, který tady původně byl, že hlavní hygienička měla přímý kontakty na dneska jsou ty krajské hygienické stanice jako samostatní a můžou si dělat, co chtějí. Zatímco dřív to bylo tak, že to bylo provázané. A myslím si, že by to bylo daleko jednodušší, než udělat další úřad, že bude nějaký ředitel toho ústavu a ten bude případně komunikovat nebo nebude komunikovat s hlavní hygieničkou. To jsou takový nešťastný nápady, které se v poslední době vyrojily. No, já jenom mohu potvrdit, naprosto souhlasím a vlastně tohle to je i důvod k nějaké, řekněme, kultivaci či přímo možná reformě v té oblasti, právě aby opravdu tady nebylo 15, řekněme,
nekomunikujících a vlastně takových států ve státě samostatných hygienických stanic. Tohle je prostě nezbytné a nyní se to ukazuje jako právě o to více, že ta koordinace je prostě nutná. Děkuju. Já mám možná takový komentář a dotaz na všechny panelisty. Vidím tady mnoho paralel, které jsou mezi epidemiologií a klimatologií. Tady dochází k nějakému průšvihu u té epidemiologie. Ten průšvih byl celkem rychlý a věda na to byla schopná velice dobře reagovat. Když to vezmeme, tak během jednoho roku byly vyvinuty nové vakcíny, a to jsou zcela nové vakcíny RNA, které jsou schopné být adaptovány na nové typy toho koronaviru. Jak jsem teda, já to nemám ze svého, poslouchal jsem pana docenta Konvalinku, tak během vlastně jednoho odpoledne studenti jsou schopni naprogramovat znova tu vakcínu tak, aby postihli i některé nové mutace toho koronaviru. A to si myslím, že je pokrok, který hned tak jsme nedosáhli. Přesto tady máme mnoho představitelů a bohužel i z řad vědců, kteří různé tyhle vlastně účinky koronaviru a podobně silně popírají. Podobně jako u tom klimatu. Dokonce já mám teďka, se mně zdá, že je popírání víc u toho koronaviru, než u klimatické změny. Jak to vidíte? Asi no, jak to vidíme, to je otázka přístupu, že některý lidi si právě tím, že to popírali, tak to použili jako zvyšování své viditelnosti a popularity. Jo. Tak to je jako, co na to říct. No. No já to vidím u jednoho nejmenovaného představitele Karlovy univerzity, který mám pocit, že do dneška leží na teda umělé vlastně vnějším krevním oběhu. A vidím tady opravdu nějakým způsobem nějaké selhání vědecké obce, kdy teda nejsou ochotni uznávat výsledky opravdových odborníků v tom daném oboru. No tak Jirko, vy víte, že proti tomu, co profesor Zima hlásal, že se potom teda lidí ozvala, jo. Takže to je otázka takového, jako řekl bych, nepochopení a snahy se zviditelňovat způsobem, který je nejméně šťastný v této situaci. Paní doktorka Šteflová k tomu má také něco? No, paní doktorka Šteflová má na to takový názor, že vlastně Česká republika nebo Československo, kde si patřilo ke špičkám vlastně výrobců vakcín, vlastně zcela zásadně ovlivnilo eradikaci pravých neštovic typu lidé, typu docenta Slonima a dalších. Prostě byli jsme schopni díky úsolu opravdu produkovat a já si myslím, že vlastně ta výroba dnes té vakcíny skutečně není tak obtížná a že ty mechanismy známy jsou, ty odborníci tady dokonce stále ještě jsou, kteří by tohleto uměli a myslím si, že třeba i ta honba právě pro takové proti té soběstačnosti a té možnosti vlastně si vytvořit nějaké záložní vakcíny, vlastní výroby, si myslím, že není úplně scestná a já ji osobně fandím a podporuji a přesto, jak tady bylo naznačeno, ne vždycky se to setká, prostě, že ta rivalita mezi jednotlivými pracovištěmi a odborníky je prostě veliká, ale je jasné, že asi těžko budeme konkurovat ve výrobě nějakými milionami těm zaběhlým a prostě renomovaným firmám, ale myslím si, že vůbec lessons learned z celé této oblasti je být co nejvíce soběstační a to i v té výrobě drobných vlastně zdravotnických prostředků a myslím si, že tohle to by mělo být něco, abychom prostě tady nestáli s holýma rukama, jako dnes třeba právě se vlastně celá kontrola nad pandemií odehrává, že nemáme dostatek vakcín. Paní profesorka Dzurová. No já tady tak pokyvuji hlavou, protože naprosto souhlasím. Mě velmi trápí v dnešní době veřejné mínění a velmi mi trápí takový ten rozkol a až osočování a popírání vědeckých poznatků.
Myslím si, že to je prostě naprosto špatně, takže jedna věc jsou vládní opatření, ale druhá věc je, jak je vnímá společnost, jak vlastně se staví vůbec k pojmu zdraví, jak k tomu přistupuje. Ale já to vnímám trošku komplikovaněji a nechci teďko zdržovat. Já si naprosto uvědomuji, že není možný na jedné straně dělat jako přísná restriktivní opatření a na druhé straně těm lidem, kterým něco vlastně se zakazuje, tak jim nepomoct. Takže tady vidím jako takovej rozpor a myslím si, že dokud nezačne opravdu perfektně fungovat takový propojení ministerstva sociálních věcí, ministerstva financí a zdravotnictví, kdy budou stát vedle sebe čelní představitelé a jeden řekne, že tedy musí být tato a tato omezení a že se uzavřou, vymyslím si třeba ty vleky, o kterých se teď tak jako mluví, tak ale že by tam okamžitě mělo zaznít, ano, vleky se zavřou, ale tedy co uděláme pro to, jak jako pomůžeme těm lidem, protože myslím si, že vždycky by to mělo zaznít zároveň a to jakoby postrádám a já vlastně jsem demograf, ale ten sociální epidemiolog, a moc dobře vím, jaké byly sociální rozdíly před pandemií a jak na tom někteří lidé byli opravdu špatně. A moc dobře víme, ale nemáme na to důkazy, nemáme na to data, ale víme, že po pandemii ty rozdíly budou ještě větší a ti, kteří se měli špatně, se budou mít ještě hůř. Takže se zviditelnějí vlastně rozdíly, který souvisejí tady s tou pandemií. Takže já jako prostě mám tady tohle to mě trápí a vlastně trápí mě, že takový to mínění ve společnosti jde teď za třeba ex-prezidentem Klausem, který se takto zviditelňuje, ale bohužel on tím strhává strašně moc lidí jakoby k sobě. A protože nikdo z nás nejsme natolik prostě asi, tak nechci říct drzí, ale prostě toho schopní, tak prostě oni získávají jako takovou tu většinu a opravdu v dnešní době jsem přesvědčená, stejně jako tedy ty memoranda, o kterých jsem zmiňovala, že je strašně důležitý snižovat počty případů nákazy, protože jakmile nedojde k jejich snižování a vůbec to celé promořování, o kterém se mluví, to prostě nemůže vést ke zdárným koncům, protože by bylo exponenciální nárůst nemocných, zatížení nemocnic, prostě zemřelých a úmrtí. Takže to jsou jakoby špatné cesty. No a bohužel jako řada jako, ale to nejsou jenom politici, to jsou bohužel i přesně, jak jste tady zmínili, lékaři, takový top postavy vědeckého světa, kteří hol tento názor mají, ale je nebezpečný. No. Tak to mě trápí. Pan profesor Vojtíšek. Tak já si myslím, že vědci, kteří mají nějakou zkušenost, tak dost dobře ví, kam jejich poznání nesahá. Takže vyjadřují se k tomu ti, kdo nedokážou říct, co už neví. A možná vědci nejsou dostatečně důrazní. Vědci se snaží vyjadřovat opatrně, připustit pochybnost, připustit, že to může být jinak. A někdo jiný přijde a řekne, je to zaručeně takto a nejsou o tom žádné pochybnosti. No, tak lidé věří tomu, kdo mluví hlasitě a nedá žádnou pochybnost.
popírači tady vždycky byli. Ti samí, co popírali klimatické změny, třeba ex-prezident Klaus, tak jsou ti, co popírají koronavirus, a možná je tady i nějaká spojitost. Ti, co popírají klima, jsou ti samí, co popírají, že pasivní kouření je špatné. To jsou ti samí, co říkají, že katalyzátory na autech jsou americký omyl, který my na našich autech nechceme. Já se obávám, že vždycky to tam bude. Co se týče naší vlády, tak já mám rozdílné zkušenosti třeba s vládou Kalifornie nebo New Yorku nebo i Evropskou komisí, kteří velice pečlivě si schraňovali informace a zvali si vědce, a občas si vědce zval třeba i americký kongres, a nevidím tady odborníky, kteří sledují problematiku a dokáží nestranně v tom radit, a že by politická opatření byla vždycky založena na vědeckých poznatcích. Třeba je tady návrh plánu zlepšování kvality ovzduší v Praze, kdy jediným opatřením z hlediska dopravy je dostavění Pražského okruhu, který za prvé bude nejdříve za 10 let a za druhé ty emise spíše zvýší, než sníží. Takže ještě jsem chtěl k tomu říct, že bychom také měli se dívat na to, co vědci popírají, jestli popírají samotnou existenci koronaviru nebo rizik, a nebo jestli kritizují účinnost těch či kterých opatření, protože tam si myslím, že té neshody bude více třeba i oprávněné. Děkuju. Děkuju. Já mám, paní doktorce Dzurové, jenom jednu poznámku. Byly zmíněny ty lyžařské vleky. A já jsem mluvil se svými známými v Podkrkonoší, kteří pracují tam v nemocnicích, a oni ten problém lyžařských vleků vidí úplně jinak. Každý den bývá, když běží lyžařské vleky, v Krkonoších 10 vážných úrazů. A těchto 10 vážných úrazů každý den ty nemocnice dneska nejsou schopné ošetřit. Takže tohle to je problém, ne že by se tolik ty lidi na tom vleku nakazili. A tohle to oni vidí, známe v Liberci, v Jablonci a všude tam říkají tohleto. Ale také musíme dát slovu, ještě máme tady další posluchače, měli jsme 26, teď máme 24 lidí na Zoomu a dalších asi 11 nebo 12 je na YouTube, tak pokud někdo máte teďka dotazy, tak bude úplně nejlepší, když si zapnete mikrofon a rovnou to zkusíte svůj dotaz říct. Zkusíme, jestli někdo se ozve. Jestli bych se mohl zeptat, paní doktorka Šteflová tam zmínila, že nám chybí ten Kochův ústav. Já jsem se chtěl zeptat, jestli jsou teda nějaký plány, protože dříve vlastně ten zdravotní ústav měl daleko širší působnosti, že? Tak jestli jsou nějaké plány třeba na to rozšíření jeho, nebo prostě na vznik něčeho nového, nějaké agentury nebo něco takového? Tak myslím, že to je zatím tedy opravdu jenom ta vize, že bychom to potřebovali a chtěli, ale je to přesně to, jak říkám, abychom nepromarnili ten čas, který nám teď k tomu nahrává. Ale že by tady byl nějaký plán tohoto typu, tady zatím tedy určitě není. A je to opět o těch odbornících. My jsme měli i připravený, já jsem poměrně záhy, když jsem přišla na ministerstvo v roce 2017, tak jsem přivolala kolegy z WHO, kteří nám tady pod hlavičkou právě těch expertů jednotlivých pracovišť, ať už to bylo ze Španělska, z italských pracovišť a jiných, vlastně nabídli tady takovouhle spolupráci, že bychom kultivovali Státní zdravotní ústav jako opravdu ten New Public Health prostě institut,
i s tím, že by tam mohlo být nějaké provázání v těch partnerských vztazích, abychom právě i tu oblast vzdělávání skutečně povýšili natolik, aby u nás vznikali experti, kteří prostě se budou tohletou oblastí zabývat. Myslím, že nositelů třeba i titulu Master of Public Health, já se jim tedy sice pyšním, ale je nás hrozně malinko a vlastně ani my nemáme tady takové pracoviště, které by toto umožňovalo a vlastně vzdělání tohoto dneska velmi, velmi bych řekla i žádaného prostě té žádané erudice prostě vůbec umožňovalo. Takže já jsem v tomhletom bohužel trošku pesimista, že se nám toto hned tak nepodaří. Pan profesor Vojtíšek do četu píše, lyžařské vleky, není to jenom otázka samotných vleků, ale také otázka toho, kam se lidi budou chodit ohřívat, pít čaj, chodit na záchod a podobně. Samozřejmě, tohle je ovšem i problém běžek, kde teďka ty lidi se vyrojili na běžky, tak tam je to též, ale nějak se to zvládá i s tím videovým okýnkem, ale určitě problém to je. Paní doktorka Dzurová. Jestli mohu, já tady zase bych jenom reagovala na to zmíněné tady paní doktorkou Šteflovou a nevím, docela možná asi potom bych se s vámi spojila, docela intenzivně se snažíme připravovat Centrum globálního zdraví, takže je to ve spolupráci se zahraničím, je to, když se podíváte i na stránky té iniciativy Sníh, je to jeden z těch programů. A doktorka Helová, ta je právě v Alabamě na Public Health a vlastně má pod sebou řadu těchto jako programů právě na organizaci v jednotlivých zemích těch center toho veřejného globálního zdraví. Takže jako asi tady ty snahy postupně budou a jako asi bychom mohli tahnout za jeden pro vás. Děkuju. Profesorko, zní to jako pohlazení, zejména pro mě v současné době, není to pro mě teď úplně jednoduché a myslím si, že mohu přinést do téhleté oblasti zase i z té své dlouholeté zkušenosti a opravdu to znalost vlastně těch partnerů, zejména na té evropské úrovni, velmi ráda a jestli teda mohu, spojíme se a my jsme vždycky spolu spolupracovali a vždycky mi to bylo velmi potěšením. Takže jestli mohu vás za vámi třeba přijít, tak budu ráda, děkuji za to. Jsem v Jizerkách. Tak já jsem v Krkonoších. Tak se domluvíme jinak. Ano, dobře, díky moc, děkuju. Výborně, nevím, jestli Mirek Petr se hlásil nebo jestli jenom tleskal. No, ano, jestli můžu, kratičkej dotaz, takže moc děkuji, je to skvělý, celý ten seminář. Já bych se rád zeptal, co by naši odborníci poradili radnicím z hlediska teda samé jak kvality ovzduší, tak i ochrany před tím covidem, co by měly ty radnice podporovat, jestli automobilovou dopravu individuální a nebo tu hromadnou dopravu městskou v této situaci tedy. Víme, že třeba některé radnice, nebo že se zavedly autokina, že některé radnice teda povolují parkování zdarma, umožňují těm motoristům různé ústupky. A na druhou stranu tady máme MHDčka, který samozřejmě musí se s tím taky nějak vyrovnávat a to riziko nákazy tam je zřejmě vyšší. Tak to je můj dotaz. Ujme se někdo slova? Já se toho asi ujmu. Kdybych měl já dát nějaké doporučení, tak zaprvé nejezdit vůbec nikam. To znamená vyrobit si to, co potřebujeme, co možná nejkratší vzdálenost od místa, kde to potřebujeme. Není potřeba, aby někdo dodávkou vozil rohlíky z Polska do Poděbrad jenom proto, že je to levnější, když máme místní pekárny. Totéž s celou řadou dalších výrobků, které si můžeme. Zjistili jsme, že řadu věcí zvládneme na dálku, ne všechno, třeba utahovat šrouby se na dálku dají těžko.
Co se týče zdravotního rizika, tak tady není jenom vystavení se koronaviru, ale také celkový dopad na zdraví. Měli bychom chodit, pohybovat se, jinak dlouhodobě budeme trpět, takže já bych doporučil, pokud už někdo někam jde a zvládá to a je to možné, tak aby šel pěšky nebo jel na kole, prostě udělal z toho i fyzickou aktivitu. Pohyb venku je naopak doporučován. Já jezdím hromadnou dopravou, já dojíždím z Královéhradecka tu do Prahy, tu do Liberce, tu jinam. Já jezdím hromadnou dopravou posledních asi 15 let a včetně teda loňského roku a žádné problémy jsem neměl. Je pravda, že někteří lidé, co jezdí, tak jako nějaké dodržování roušek nebo pravidel, na to si moc nehrají. Tam by se ochrana ve vlastním automobilu hodila, ale je to za cenu horšího ovzduší pro všechny ostatní a je to za cenu absence fyzického pohybu, který máme aspoň tím, že dojdeme na zastávku. Takže ano, jsou důvody, kdy v autě se lidé chrání, ale nedával bych to jako absolutní doporučení, jezdíme všichni jenom autem, abychom chránili své zdraví. No. Jestli mohu já k dopravě, já si myslím, že je v této době strašně důležitý, aby ty radnice a ty úřady v místě bydliště pomáhali těm, kteří to nejvíc potřebují, takže jsem zase u toho sociálna, to znamená u těch osob nejstarších, u těch osob, které jsou nějakým způsobem znevýhodněný, nevyznají se v té situaci. Myslím si, že tady se osvědčuje ten příklad ze zahraničí, že se nakoupí regionální vozidlo, který třeba objíždí a očkuje ty osoby v místě bydliště, nikoli, že tedy oni musí chodit do nějakých center, víc jako spolupracovat s těmi lidmi, víc jim vysvětlovat, pomáhat, protože je řada opravdu těch osob vystrašených mnohdy zbytečně, ale je to z neznalosti, že nevědí, jak se chovat, nevědí, kde si ten respirátor koupit, nedej bože, jak si ho na tu hlavu nasadit. Nám se to může zdát úsměvný, ale ono to tak opravdu je, protože ty lidi jsou, řada lidí je z toho vystresovaných a v tom stresu se lidi pak už nechovají racionálně. Takže já bych spíš se obrátila, aby prostě ty místní samosprávy co nejvíc pomáhaly těmhle lidem v ohrožení. Ale s každou tou skupinou je třeba hovořit jinak. Pochopitelně, že s těmi nejstaršími jinak než s maminkama na mateřský dovolený. Já jsem se snažila a snažím se, zatím se mi to nějak moc nedaří, ale snažím se na všech možných místech prosadit do televize a do rozhlasu speciální pořad cílený pro různé skupiny obyvatel, kde by nepadlo slovo krematorium a přeplněná nemocnice, ale kde by naopak byly takový běžný pokyny, jak se chovat, jak třeba jezdit teda městskou dopravou, když potřebuje ten senior k lékaři, co je bezpečný, jak to může udělat, aby k tomu lékaři jel. Protože přesně, jak říká paní doktorka, tak jsou ty zbyteční úmrtí na základě toho nějaký zanedbaný péče, ale často to je, protože oni nevědí, jak se v tomhletom nebezpečném prostředí pohybovat. Takže to jsem úplně neodpověděla, jestli jako je to takovej jako spíš takový můj povzdech, že
ti, kteří jsou na tom opravdu špatně, jsou na tom opravdu špatně a těm by bylo zapotřebí pomoc a ti mnohdy ani to auto nemají a potřebují se třeba dosetat k tomu lékaři nebo jet si pro ten recept nebo pro ten lék a nevědí jak a potřebují tu naši pomoc. Děkuju. Musím říct, že k tomu, co paní doktorka Dzurová říkala, že musím pochválit některé radnice, konkrétně tedy radnici Prahy 4, kde bydlí moje maminka, která je 87, tak na jaře mě hned volali, jestli nepotřebuje nějakou pomoc. A teďka, jak vlastně začala registrace pro očkování, tak nám se to zdařilo teda zaregistrovat i teda získat to časové místo na to očkování, ale druhý den už volali z té radnice, jestli potřebujeme pomoc s očkováním a podobně. Takže a pokud v Praze 7 funguje něco takového, takže dobré příklady jsou. Já jsem jenom k té dopravě, tam si myslím, že mnoho měst po Evropě se k tomu postavilo tím způsobem, že začalo daleko silněji podporovat cyklistickou dopravu. Ať už jsou to nové vymezené pruhy v tom Bruselu, nebo v Paříži, nebo v Londýně. Pokud jim jsou nějaká čísla, že u nás cyklistická doprava narostla na jaře. Pane profesor Vojtišku, víte něco o tom celkově za letošní rok? Já bohužel ty statistiky nemám, protože cyklisté se prakticky nesčítají. Data o sčítání, oni totiž moudří cyklisté nejezdí po hlavních silnicích, kde je sčítání dopravy, ale jezdí po těch méně frekventovaných, kde většinou ta doprava se nesčítá. Pokud se sčítá, tak jednou za 5 nebo za 10 let. Co vím je, že narůstá i teďka za poslední rok počet prodaných elektrokol, takže vláda debatuje, že je to hrozné ty elektromobily, že třítu novým autem, když mám ujet 1000 kilometrů na nabití, že to bude drahé, ale v naprosté tichosti, kromě zhruba tisíce registrovaných automobilů na elektrických pohon, tak v naprosté tichosti se u nás prodalo asi 100 000 elektrokol registrovaná, takže nevíme, kolik jich jezdí, ale jezdí bohužel teda převážně rekreačně, ale teď v Praze byl příklad nákladních elektrokol, což když rozvážíte pizzu po městě, tak nepotřebujete jet 200 km za hodinu, nepotřebujete dojet 1000 km na nabití. Stačí vám 30-kilometrová rychlost, stačí vám 30 km na nabití a na to ta technologie je bez jakýchkoliv dotací. Takže revoluce elektromobility je u nás v tom, že jsou elektrokola a také, že se víc jezdí vlakem na dlouhé tratě. Vlaky jsou převážně u nás na elektrický pohon, takže ten nárůst cyklistické dopravy tady je. Co to brzdí, je, že systémy cyklostezek jsou neúplné, nekoncepční, chybí tam propojenost. Stačí, aby na několika kilometrové trase bylo jedno místo, kde musíte kličkovat před dopravou a rodiče tam nepošlou své děti, aby si na kole dojeli do školy, což je pro ně zdravější, než když je rodiče budou vozit ráno autem. Myslím si, že v tomhle by ty radnice mohly pomoct. Ty lidé chtějí se hýbat, chtějí jezdit na kole, je to zdravé, je nízké riziko, že dostanou koronavirus. Proč bych měl šlapat na kole v nějaké posilovně a dívat se přitom do zdi, což já nedělám, protože na to nemám čas, když na podobném kole mohu dojet nakoupit, mohu dojet na nádraží a když mám staršího člena rodiny nebo souseda, který na tom kole neumí jezdit, no tak jen tak pro radost můžu dojet do lékárny pro léky nebo pro nějaké potraviny. Tak já moc děkuju, já tohleto plně podporuji. Mám teda drobnou poznámku, v Praze jsou speciální sčítače na kola, jsou na cyklostezkách, například
v Modřanech, v Bráníku a na jiných místech a někde ty data jsou přístupná, já je akorát neviděl, ale to je detail. Já osobně většinou času jezdím do práce na kole, ale mám to jenom 3 kilometry. Já si myslím, že se velmi blížíme závěru, vidím, že za minutu 6, slíbili jsme, že 6 skončíme. Zeptám se, má z vás někdo něco, co bych chtěl říct ještě na závěr z panelistů? Jestli jenom bych ráda, jestli můžu. Určitě. Jenom bych upozornila, my jsme dělali vlastně po celou dobu pandemie, ale začali jsme vlastně tím sběrem až potom v srpnu, ale měli jsme pak další sbírání veřejného mínění v rámci výzkumu behaviorální aspekty epidemie COVID v České republice. Je to iniciativa, vlastně byla to iniciativa teda ministerstva Světové zdravotnické organizace a vlastně podle takového jednotného protokolu, který se pak vyhodnocuje v Erfurtu, budeme mít takovéhle srovnání vlastně těch 3 vlastně výstupů v té časovém té souslednosti, jak se měnily právě postoje naší veřejnosti, jak důvěřovali svým znalostem, jak věděli, jak opravdu respektovala to opatření. Bylo tam hodně otázek také třeba na konspirační teorie a právě třeba také i na tu vakcinaci, jejich ochotu, komu důvěřují, tam opravdu převládala zatím skutečně ten odborný náhled, takže my myslíme, že se i ty první výsledky už nám ukazují, že se zvyšuje také zdravotní gramotnost našeho národa. My jenom budeme teda tady toto 10. února prezentovat na tiskové konferenci v rámci České lékařské společnosti a když tak budu ráda, aby právě tady tyhle ty výsledky zaznívaly a budou zajímavé i z toho pohledu vlastně srovnání několika zemí, které nebudeme ještě teď prezentovat, protože je nemáme takhle připravené, ale bude to jednou možná hezký výstup, jak se vlastně odlišujeme i těmi postoji, řekněme, s našimi sousedními zeměmi. Tak jenom na to upozorňuju a budu ráda, když vlastně tyhle ty výsledky s nimi budeme pak třeba později pracovat. Určitě budeme rádi, pokud nám ty výsledky nějakým způsobem nazdílejte, budu se snažit sledovat a našim členům v rámci našich aktualit a webových stránek třeba zprostředkovat. Myslím, že to bude zajímat hodně lidí. Takže já bych dneska už tímto skončil. Znovu upozorňuji, že záznam z této besedy bude během zítřka přibližně nebo pozítří, podle toho, jak to stihnu, na webových stránkách www.stus.cz a zvu vás také na další besedu k sociálním problémům udržitelného rozvoje, která bude za měsíc ve stejný čas, to znamená, je to zase 2.3. o 16 hodin. Najdete pozvánku a jak se připojit zase na webových stránkách www.stus.cz. A tím vám popřeju dobrý večer, aby vás koronavirus co nejméně i ostatní ošklivé věci šly daleko od vás a aby jsme se zase mohli v klidu setkat a pokud možno i nejenom takto elektronicky, ale normálně tváří v tvář. Děkuju a nashledanou. Nashledanou. Taky děkuju, nashledanou. Ať vám všem vydrží.